Dneska nemáme téma přežírání, ale téma trošičku jiné, které s přejídáním může souviset. Vítejte u dalšího dílu odpovědny pořadu Rozum v troubě. Pro dnešní díl jsem vybral otázku Blanky Malatinské, která se ptá: Dobrý den, chci se zeptat, jaký vliv na člověka má to, že se nestihne najíst včas a pocítí silný pocit hladu. Nemyslím cílené hladovění, ale nestíhání jídla. Můžou tyto občasné situace vést k výkyvům hmotnosti, v závorce přibírání, anebo nemají zásadní vliv? Ten pocit toho silného hladu skutečně může způsobit to, že se nezřízeně, promiňte mi to, přežereme, ale to pouze v situacích, kdy nad svým jídlem začínáme ztrácet kontrolu, nebo respektive nemáme nad svým stravováním kontrolu téměř vůbec nikdy. Nemyslím si, že to, že nám občas některé to jídlo vypadne, protože jsme ho prostě nestihli, musí zákonitě vést k tomu, že začneme přibírat na váze. Ale pojďme ještě k tomu pocitu hladu. V minulosti si celá řada z nás myslela, že pocit hladu je vyvolán pouze tím, že se nám sníží hladina krevního cukru. Ono je to podstatně složitější. A to, jestli jsme nasycení, nebo máme pocit nasycení, nebo vnímáme výrazně větší hlad, je dán celou řadou hormonů, které se právě na tomto jevu nebo na tomto stavu podílejí. A jeden z takových těch nejznámějších hormonů hladu je grelin. V případě, že náš konzum je nižší, nebo respektive náš přísun energie je nižší, logicky se produkce grelinu začíná zvyšovat. Rovněž tak při zátěžových, to znamená stresových situacích, jako je psychický stres nebo sportovní aktivita, taktéž. Takže v případě, že si necháme tu prodlevu mezi jídly příliš velkou a zároveň ztratíme nad svým jídlem kontrolu, to znamená přestaneme ho řešit, může se potom stát to, že se prostě přejíme. Pokud se nám to stává poměrně pravidelně a pravidelně se přejídáme něčím, co se dá nazvat junk foodem, tak potom logicky na váze přibírat budeme. Pokud se nám to stává pouze občas a nad svým jídlem kontrolu máme a nepřejíme se, no tak s největší pravděpodobností přibírat nebudeme. A to, co říkám, potvrzuje i celá řada studií, která se provádí s takzvanými přerušovanými půsty, nebo lépe řečeno s časově omezeným podáváním jídla, kdy máte pouze určité hodiny v průběhu dne, které jsou určeny ke konzumaci jídel. Prostě delší dobu ze dne lačníte a kratší dobu toho dne jídlo přijímáte. A tyto studie ve většině případů naopak ukazují přínos toho delšího hladovění, ať už je to ve smyslu snížení tělesné hmotnosti nebo i zlepšení některých zdravotních stavů, jako je například cukrovka druhého typu, vysoký krevní tlak či dyslipidemie. Takže není jaksi pravidlem to, že když budu jíst méně často, nebo když mi občas vypadnou jídla, že bych vždycky měl přibrat na váze. To je prostě blbost. Ale samozřejmě člověk, který má chaos ve svém stravování, jeho stravování nemá žádný režim, rytmus ani řád, člověk, který si nevybírá to, co strká do svých úst a čím živí svůj organismus, tak s největší pravděpodobností při tomto stylu stravování problém nejen s váhou, ale i se zdravotními obtížemi mít bude. Je potřeba přemýšlet i o tom, že jednak naše emoce ovlivňují naše stravování, ale platí to i opačně, že naše stravování ovlivňuje naše emoce. A proto celá řada lidí, pokud jim jídlo vypadne a jsou delší dobu hladoví, tak s nimi není dost dobře moc k vydržení, protože začínají být protivní, náladový, nesoustředění a mnohdy až agresivní ve svém projevu vůči okolí. Takže pokud vím, že prostě jídlo výrazně ovlivňuje moji náladu a že jídlo mě uklidňuje a srovnává,
tak mi nezbývá nic jiného, než se na svůj rytmus stravování a kvalitu jídel daleko více soustředit a neobtěžovat sám sebe i své okolí svými blbými náladami. Pokud už se mi tato situace stane, to znamená, jídlo mi vypadne, já jsem nervózní, hladovej, mám pocit, že bych sežral i rezaté hřebíky z fošny, z chalupy, tak potom nezbývá nic jiného, než postupovat trošku programově. Ano, chápu, je to takové, jak se trošku knížecí rada, když je člověk hladovej, takže má o jídle trochu přemýšlet, když ten mozek má zatemněný tím, že má hlad, ale pokud se nechci přejíst spoustou z těch věcí, které tady vidíte, tak je to o tom uvědomit si, že jsem něco nezvládl, jídlo si připravit a rozdělit si ho třeba i do více chodů a tomu stravování věnovat i malinko více času. Ale to zásadní tam je přemýšlet o tom, co vlastně do těch úst trčím, a ne přiletět domů jak hurikán, otevřít lednici a bílit to tam od hora až dolů. Protože máte obrovský hlad, tak rozhodně to není o tom, že v klidu sedíte, pomalu žvíkáte, každé sousto hezky v ústech rozmělníte, ale prostě hrnete to do sebe. A protože všichni víme, že pocit nasycení se dostavuje až po určité době, no tak v ten moment se dostáváte skutečně do té fáze, kdy se opravdu přejíte. Proto znova apeluji na to, trošku se rozmyslete, co si vlastně dáte, jídlo si nachystejte a připravte si třeba malý předkrm, velké hlavní jídlo a zakončete to dobrým, kvalitním malým dezertem, tak, aby se uspokojilo veškeré spektrum vašich chutí. A vězte, že v ten moment, kdy máte obrovský hlad, jsou všechny připravené na všechno.